ten, jo. Ne, ta socha. Jo. Je to správně. Jo. Mamka to čte, Miki. A my jsme to nevychovali. Ahoj kamarádi, zdravím vás z netradičního místa. Každopádně vás zdravím z teplé Utoužimi. Čekám tady na paní Zdenu a na kamarády, který mě zavedou k pěkným mofetům, pramenům a kyselkám. Takže se moc těším. Vyrazil jsem sem s manželkou a s dcerou. Ubytovali jsme se v kempu Relax u rybníka Betléma, u rybníka Betléma. A už včera. A jsme tu až do neděle. Takže je to tu hrozně moc fajn na Karlovarsku. A
teď už se těším, až paní Zdena dorazí s kamarády a půjdem někam za prameny. My už jsme dneska dopoledne s paní Zdenou vyrazili tady do kláštera v Teplé. Moc pěkný klášter. A teď odpoledne se k nám přidají její kamarádi. Tak si myslím, že tu každou chvíli budou. Tak jdu na ně počkat. V jednom z minulých videí jsem mluvil o kraji živých vod a o dobrovolnících z kraje živých vod, a jak mi poslali ten pěkný kalendář a propisku, tak to jsou právě oni. Tak se moc těším. Výškovice. Vždycky si ho fotit, protože... Jedinej dochovaný. Jediná dochovaná chalupa Mlejn. A je to i částečně hrázděný. Víte? No. A tu ten pramen, jak dlouho obstaráváte, čistíte a tak? Hele, to my nebereme. Prostě co je potřeba, takhle, to uděláme. Takhle, jak toto? No, to... Už nějaký pátek to je. 4 roky. 4 roky. Ale už se chytají i další. A týhle kyselce tady se říká jak, ať si to upřesním? Mlýnská. Mlýnská. To nade mlýne, nebo mlýnská kyselka. Vyškovský potok. Soutok s Jilmovým potokem. To je paráda. Thank you.
Ne, necháme, ať si to natočí, ale... To je dobrý, to je dobrý. Jestli vám nevadí, že budete... To jsou opravdu čípky koře. Tak já vám naberu ještě tady. Tohle se neděs, to je železo. Já jsem si myslel už při tom prvním, že to je železo. Tyjo. Taky. Jiří, ať ho neporazíš. Je na prasklé a najednou bůh a máme to na autě. Ty krásu. Já nebych tam nespat. Snad ne, nějaký paragraf. Možné by to bylo. No? To ten bublák. Ten už je mimo. On si našel cestu jinde. Když se to ucpalo, tak si to najde jinde. Šups. Taky dobré. Povědně ten první největší. Tak u kyselek, kde jsme stáli teď, tak jsem se šel podívat kousek proti proudu těch pramenů a asi po 100 metrech se všechny ty prameny vlévají do Kosího potoka. Kosí potok, další jeden z krásných potoků, Na Kosím potoce se nachází i přírodní park, Kosí potok, chráněný, se spoustou živočichů a tak. A vede tam, myslím, i naučná stezka. Tam bych se taky někdy chtěl podívat. A podle obrázku, co jsem viděl na internetu, tak je to tam moc a moc pěkný. Takže Kosí potok, to je další takový zdejší pojem. Je slyšet, jak to tady krásně bublá. Nejenom ty vývěry, ze kterých jsme teď pili, ale i celý ten tok těch vývěrů, těch pramenů, tak je poset dalšími jednotlivými vývěry.
Kosý potok tu má občas pěknou sílu. A ta HV3 tady, to je označení jako podle čeho? Nějaký. Studánky. Jo. Je to Národní registr studánek. Pramen Martínek. A teď jdeme na pramen Podhora.